Hanko Robert Seinar. Ahoj, ahoj. U nového videa na Instagramu jsou dole a tady jsou sepsaný všechny typy žáků, který společně budeme hrát s dětskama, takže si to užijte. Yes. Pane učitel, omáte hlavu! Mohl bych prosím na zákop? Jen počkej, praskače, nikdo nemá, nikdo ti říkal. Praskače. Špíno, lidstvo, hyenu. Pani učitelko, pani učitelko. 2 plus 2, tak to je... 5. Ne, ještě jedno. 7. Ne. 12. Taky ne. Proč jsem 7x propadl? Ach, to už nevím. Může mi 16? Hele, víš, že to tvoje snažení vůbec nikoho nezajímá? Třeba jo. Tu se přihláš. Takže 6x 6? 111. Pamatuji, jestliže na tělese působí síla, pak se těleso pohybuje se zrychlením, které je přímo uměrné snahy působící a nepřímo uměrné hmotnosti tělesa. Působí větší gravitační zrychlení, tím pádem má větší rychlost. Avšak podle druhého Newtonova zákona, tak to znamená, že čím větší je hmotnost, tím menší je tedy rychlost. Jednokilové těleso a dvoukilové těleso padají stejně. Chápeš to? Ne. Tak to máme Archimedův zákon. Těleso ponořené do kapaliny se rovná míře kapaliny tělesem vytlačené. Jak to vidíte tady právě podle toho rovnáčku na tabuli, co jsem napsal. Jo, tady vidíte FVZ rovná se rho krát V krát G. Já to prostě nechápu. No, já mám teď banku, no, jsem strašně dobrý, teď jsem dal double bacon, no, jo, ty vole, prostě, prostě. A na toho Hanka hlavně koukám, no, ten je triple, prostě nejlepší, prostě, borec, jak se vím. Nejlepší prostě, ne, nevím prostě, jak to dělá, ale asi má nějakou drogu, no. Jo. Nejlepší prostě. To je ten blbeček na tom internetu, který ještě, že s náma nechodí do té třídy, jo. A ta ale ne. To je jenom schoda ven. No, asi. To je jenom schoda ven. Hele, Tina, to je to strašný. Jo, ano. Blonská jedna. A viděla si, jak píše, to je strašný, jo. Škoda kokoce. A tam ty dvě furt žvejkaj, žvejkačko. Ale furt ty bubliny. To je strašný. Co zase brečíš? Ty spáchat se vybrajíš, zase! Tak jí spáchnem. Podřeš se. Tohle to udělám. Kytička na hrob. Řekni základ, že tohle je moje skupina. Ty jsi to stupil. Bože, ty jsi brečka. Teď jsi ten názor. Hanečko, ty seš číslo. Jsi tak krásný a zábavný. Co děláš dneska večer, své pešáku? Ale já jsem učitelka, ty. Půjčku, do prdele. Jde tam, ne? Bum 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 ratatata skrpa fuck.
Vás to byly všechny typy žáků, který mi nás momentálně napadly, kdyby vás ještě napadly další, znáte ze své prostě školy, to napište do komentářů, třeba vznikne další video. Yes. A můžete koupit tady ten merch na janahmutička.cz, USC Parkourový merch, tady je to všechno dole, i Parkour Academy, že to máte v popisku, odebírejte nás s Robertem, dejte like, jestli vám to líbilo samozřejmě. Buďte dobří, pozdravujte Zajdu a ahoj Zajdu. Ahoj. Ahoj.